Dobrý den, vítejte u Filmových míst 2, tentokrát z Braunerovy ulice v Libni, kde se točil legendární sportovní film Pěsti ve tmě, v hlavní roli s Markem Vašutem. Co se děje? Třeba jsem tě chtěla vidět. Poslední díl kultovního dětského seriálu Pantau se zde na Ládví natáčelo v roce 1988. A to přímo v kulturním domě Ládví, ale z části také v bývalém kině Moskva. Příjemný listopadový podvečer a především koprodukce s Německou spolkovou republikou přivedlo sem na Prahu 8 elitní československé herce. No jasně, jo. Já jsem jim to říkal. To byl můj soused. Pojď se podívat, máme tu fotky. No kluci, co tady? Tak pojď. Tak co, trošku tréma? V roce 1978 režisér Ludvík Ráža natáčel podle románu Žila Verna film Ocelové město. A přestože natáčení především probíhalo ve Františkových lázních a Králově dvoře, tak kameraman Jan Němeček si na osmičku přijel pouze pro jeden jediný záběr. A to zámku Rokoska, který je v současné době v areálu fakultní nemocnice Bulovka. Co je to tam za dům? Internát pro děti. Když před 4 lety zemřela inženýrový manželka, musel dát svého syna sem. Jednou za měsíc za ním dojížděl a při té příležitosti nám vždycky poslal zprávu. Tak přesně zde u kostela svatého Cyrila a Metodě si fešák Hubert chystal další ze svých malých podvůdků. Vypadají prachatě. No, takže hele, ženík se jmenuje Čerepecka, mají hospodu nad Rigrákem. Nevěsta to je Helenka Sojková, ty mají zase řeznictví u Zvonu. No, pak tam máme Rorejs Jiří, Rorejs Václav, krucité jmen. Uvidíme se večer. Tak prosím, doufám, že jsme všichni a jdeme. Prosím, panstvo, račte dále. Řaďte se mi, prosím, pane otče. Poslední ukázkou filmových míst na Praze 8 je ulice Vítkova a Křížíkova, kde Američané v roce 2009 natáčeli akční film G.I. Joe, plný explozí, výbuchů, akčních klišé a plastikových hvězd.